před nějakými 50 lety se do vysílání pořad odboval z takovýchto strojů, a to přímo. Obvykle na pracovišti byla dvojice strojů, tak aby bylo možné při vysílání přejít z jednoho stroje na druhý. První a druhý díl, dodatek. V té době ještě neexistoval časový řídicí kód, respektive u těchto strojů se nepoužíval. Používala se pomocná stopa, takzvaná Q stopa, která byla na tom pásku nahrávána přes mikrofon, kdy člověk si vzal mikrofon do ruky a namluvil potřebné věci. Jediný údaj o čase bylo takovéhle mechanické počítadlo, které si člověk musel před tím, než s páskem bude manipulovat, vynulovat pomocí kolečka. Tak, vynulování počítadla bylo prováděno tehdy, když zde u tohoto ramínka byla stříbrná značka, pásek nalepený na materiálu, a od tohoto se odvíjela veškerý počítání, veškerý manipulace s tím páskem. To byl vlastně tehdy obdoba onoho časového řídícího kódu. Informace, nebo spíš tedy pokyny, které byly natočeny na tu pomocnou stopu a které se týkaly časování toho pásku, byly potom pouštěny na hlasitý odposlech v odbavovací režii. Tímto způsobem se ovšem na těch páscích zachovala celá plejáda hlasů, techniků, kteří tyto stopy namlouvali. Odpočítávání, pokyny pro přestřih, všechno tady to je dokumentované na několika málo páscích, které se z té doby dochovaly. No a teď je možný si právě z těch několika pásků, které se dochovaly v originálním stavu, si můžeme zkusit pustit nějaké ty ukázky. To je to těžký. Ano, tady máme onu značku. Pásek má na sobě štítek. Na štítku je napsáno technický pás, údržba. No, tak je jasný, proč se tento záznam na tom pásku uchoval. Návštěvní dny semaforu se zachovaly díky tomu, že je technici během nastupující normalizace dokázali ulít stranou a zachránit tak před nařízenou skartací. Pásek byl pečlivě prozkoumán s konstatováním, že na pomocné zvukové stopě je celou dobu ticho. Vysvětlení je na snadě. Záznam představení nebyl z tohoto konkrétního pásu nikdy vysílán. Asi uniklo pozornosti, že jsem s využitím počítače obrátil originální původní negativní obrazy zpátky do pozitivu. Udělal jsem to proto, abych se dozvěděl, jak vypadala tenkrát ta reálná scéna. Během přetáčení cívky na začátek mě napadlo, že teď je vlastně vhodná chvíle pro to vyzkoušet jednu podivnost. Je jasné, že kolečka patří k Ampexu podle toho specifického part numberu, ale jestli je to nějaký servisní přípravek nebo k čemu je to vlastně dobré, to je veliká hádanka. Tu hádanku prolomil až Vráťa, protože ten, když to viděl, tak prohlásil: no to je ochrana proti rekordu, to je rekordlok. To, co dneska hravě uděláme přesunutím miniaturního caplíku z jedné polohy do druhé,
To se tehdy muselo provést nalepením obří silonové obruče s využitím středícího přípravku. V bezprostřední blízkosti u našeče je potom pero s mikrospínačem, který v stlačeném sepnutém stavu zabraňuje uvedení stroje do rekordu. Najednou si nejsem úplně jistý, jestli je nejvhodnější zkoušet tuto funkci na cívce s takovýmhle unikátním záznamem. Nicméně jsem přesvědčen, že si stroje trochu té naší důvěry zaslouží. V tuto chvíli můžeme tedy tuto funkci zákazu záznamu vyzkoušet. Když dám play, stroj normálně hraje a nyní se stane omylem, že obsluha zavadí o tlačítko rekord. Na druhou stranu je to jenom stroj. A protože úspěšné experimenty není třeba opakovat, ukládám cívku s návštěvním dnem do krabice a beru cívku jinou. Na té by měl být pořad, který se určitě vysílal. Začátek USA 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start. Deset sekund před začátkem programu tedy skutečně začalo odpočítávání. Nyní přetočím pásek asi 2 minuty před konec, protože v této oblasti by se měla nacházet další informace. Naschledanou a děkujeme vám za účast v naší soutěži. A s vámi, vážení diváci, pozor, za minutu konec, za minutu konec. Za 14 dní, kdy nyní už musí posádka odbavovací režie upozornit paní nebo slečnu hlasatelku, aby se připravila na uvedení dalšího programu. Konec bude za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na řadu přichází malá 20-minutová cívka. Jedná se o záznam volné jízdy krasobruslařky Liany Drahové. Záznam byl pravděpodobně pořízen na stroji VR3000. Soudím tak nejen podle velikosti cívky, ale také podle povahy mezer mezi jednotlivými částmi záznamu. Odpočet přesně ukazuje na začátek Lianiny jízdy. Záznam tedy mohl být připraven a používán jako příspěvek do televizních novin, do televizních zpráv. 5, 4, 3, 2, 1, start. Je celkově čtvrtá. Volnou jazdu má postavenou na melodiách Bedřicha Smetanu a Antonína Dvořáka. Jednoduchý potvorený akto. A teraz pozor. To je ten dvojitý akto. Liana se usmíjala. Kameň jej spadol do srdca. Dvojitý ľud. Ešte jeden. Dvojitý Rickberger. Další pás je pojmenován koncertní čísla.
Na listu TMZ je vypsán nejen obsah pásku, ale také poznámky o poruchách a vadách. Druhá strana potom obsahuje tabulku, kdy a jak a za jakým účelem se s pásem manipulovalo. Tady si možná všimneme jednoho nenápadného příjmení, které se náležitě proslaví až za několik desítek let. Dodejme, že inkriminovaný zápis pochází z května 1972. Na listu TMZ jsem ještě našel jedno varování. Silně zanáší. To není dobrá zpráva, ale třeba těch 45 let tomu trošku pomohlo a teď pojede jako víno. Necháme se překvapit. Začátek bude za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Máme velké problémy. Tohle je věc, která se při vysílání skutečně mohla stát a stávala. Jak to vyřešit? Dát titulek Prosíme, omluvte poruchu, zastavit stroj, bleskově vyčistit, vrátit o pár vteřin zpátky, rozjet a pokračovat dál. Ale je tu ještě druhá možnost. Další pás obsahuje ukázku programu z pozdějšího období tentokrát, a sice z roku 1992. Jedná se o pořad Klub Netopír a na první pohled nás také zaujme perfektní kvalita obrazu, jaký dávali v tehdejším brněnském studiu Typos kamery Bosch KCP60. Je velmi zajímavé si uvědomit, že se záznamový formát dvoupalcový Quadruplex používal v produkční práci ještě v první polovině 90. let. Za pár vteřin začne odpočítávání začátku druhého dílu diskuzního pořadu. A bývalými komunisty. Teď se podívejte na nejnovější vývoj dějin. I v Československu do velké míry, ale v Rusku. Kdo tam dneska teda vyvrátil z kořenů ty poslední zbytky toho, čemu se říká. Pozor, start bude za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
3, 2, 1, start. V čem byla chyba tedy? No. Když tu bylo tolik dobrých záměrů, tolik ano. předpokladů, v čem se zmýlilo reformní hnutí v Československu? Děkuju vám. Všem divákům chci říct, že další klub Netopír se bude vysílat 8. února a jako téma jsem vybral Cesta do hlubin Kantorovy duše. Pořad bude mládeži přístupný. Pozor, konec bude za 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop. V dnešním krátkém klipu byla ověřena hypotéza, že pomocná zvuková stopa byla u dvoupalcových kvadruplexních záznamů využívána k uložení informací. Byly to informace, které umožňovaly pracovníkům v odbavovací režii vysílat televizní programy. Byly to především tyto čtyři druhy. Odpočítávání začátku programu, odpočítávání konce dílu při přechodu na další díl, upozornění blížícího se konce programu a pochopitelně také koncový finální odpočet. Proč nejsem z kamene jako ty?